OK lidi, já jsem Mirta, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude Minecraft, video z Minecraftu a dnes si ukážem, co jsem si postavil za stavbu a taky prostě co si udělat hezkýho, takže jdeme na to. Tak jo, a už jsem zpět, takže si to ukážem celý od znova, takže vlastně jsem to postavil na kreativ. Na ostrově jsem si udělal takhle já vám to ukážu. Na jiném ostrovu, třeba na tady tam. Tady je hned vedle mě. Jo. Takže jsem si vzal tady dva Dark Oak Sapling a takhle si dáte 4, pak si jenom vezmete bowmil a kliknete na jeden z nich a ono to udělá takhle 4 dřevěný strom. No takhle a udělal jsem si 2 na sobě, pak jsem si normálně tady prostě udělal schody, takhle, tady to jsem nedokončil zase. Pardon. Takhle. To nějak končilo. No. Takhle, no. Jo. No takhle. Pak jsem tady udělal takhle. Prostě takovou kravinku ze zhora úplně. Tady jsem dal glowstone, tady jsem se nějakým způsobem podkopal, tak jsem dal slimy. Tady dveře, má to být něco podobného jako výtah, když tak. Tady takhle dveře a teda a jsme venku, pak ještě je tady, čekáte, já se připravím bloky asi. Ne, já vám to ukážu až potom. No a takže, a pak ještě tady mám takhle druhý patro. Tady jsem takový balkónek menší. No. Jinak tady byly normálně listy, jo? Já jsem to jenom přeměnil na jiný bloky. A tady máme takovou dráhu, kolejovou a vlastně si vlastně dáte tady ty, počkat, tady ty koleje si vezmete, ty rychlovací, ty si vlastně jenom položíte a když si ještě vezmete redstone torch, tak dáte to vedle toho, nebo před to, tak se to vlastně zaktivuje a je to rychlejší. Ale jinak do zatáček to nefunguje, takže zatáčky si musel udělat normální. To jsem právě, že já udělal, akorát jsem tam udělal ještě takový most. Vám to hned ukážu. Takhle jsem udělal most, takhle proletí pod mostem. A pak nějaký pád do vody. Zabijím příšery, já vám to ještě ukážu, jak je zabijím. Si takhle, tak je to si střihnu. Tak já už takhle si dáte creepera a pošoupnete vozík, on vlastně do něj půjde. Takhle vlastně projede, pak spadne. A vlastně on jak je, to ještě ukážu, až budu. On vlastně jak je v tom vozíku, tak on se vlastně nemůže, jo tady už mám několik těch vozíků, nemůžete vidět, že už jsem to dělal. Tak vlastně on jak je v tom vozíku, tak on se nemůže dostat pryč, vyplavat a proto mu to takhle ubírá srdíčko a pak chcípne. Takže to je vychytávka taková, by se dalo říct. A ještě jednu věc, jo, to je ta, já si připravím glowstony. A glowstony si připravím a pak slime block. A počkat, jo.
půjdu dolů, tak a tady pod tím, můžete vidět, je taková tajná what, jo, tady je, jo, to bych se postavil, pardon, tak tady jsem udělal takhle už cestu, takhle po tom strom, ale jinak ještě moc by měla být jedna cesta, no. Jo, já jsem tady dělal ještě jednu cestu. Odkud jsem spát? No tak, tady prostě byla cesta, já jsem ji ještě zakopal a jsem udělal takovou tajnou cestu. No a pak teda jsem vrátil glowstone a slime, takže, počkej, tady, jo, ty se vlastně zničili. Tak jo, tady to máte a toto bude pro dnešní video vše. Takže a já doufám, že se vám toto video líbilo. A pro dnešní video to je teda vše. A já teda ještě doufám, budu rád, když dáte like, odběr, nebo napíšete do komentářů něco. A nebo když do komentářů napíšete, co byste chtěli za další video. Takže zatím čauky! Čaukys!